Takže vás zdravím, lidičky, máme pro vás další video. Lidičky, tenhle prank bude, že jsme se s Máňou rozhodli, že jdeme spát k mámě. Dlouho jsme tam nebyli, takže jdeme překvapit, ale uděláme to i jako prank. Takže vzali jsme deky a věci a jdeme tam. Tohle jsme dlouho neudělali, prostě půjdeme tam, začneme se tam hádat, že prostě jsem vyhodil Máňu s dětmama, že už bude bylet tam, no uvidíme jako reakci. Ale naopak ji uděláme překvapení, protože jsme dlouho s ní takhle nebyli, tak jdeme spát tam, objednáme si nějaké jídlo, no a budeme si koukat na filmy a budeme tam hlavně s mámou. Takže jdeme, doufám, že to vyjde, buďte s náma, do komentu napište vaše jména a já vás v druhém videu zase pozdravím, takže se mějte a jdeme na to. Takže ahojte lidičky, vidíme zpátky. Tak jak vidíte, už jsme tady u dveří a dneska hlídala celý den Páťuku. No a je čas udělat na ní prank, jdeme na to, zaklepáš? Takže lidičky, já nechám kameru takhle, dám ji za malou, nechám ji skovanou a jdeme na to. No, co? Otevřete! Počkejte, no ty voláš, jak nemůžete si otevřete. No, ahoj, Vali. Ahoj, ahoj, lásko. Co je? Co je teď kontu? Já přestaň. Ne, přestaň. Ty vole. Co mám je? Co mám je? Tady bude spát. Že to dám, u mě nebude ona spát. Co? Ne, co? Tady má peřiny. Tady si vem s dětmama. A že s tebou, to nebude. Co mluví za pičo, ne? Ne, prostě ne. Chceš domů? A jde domů. Domů nejde. Co mu je zase, Máňo? Já nevím. Tady bude. Tady má, ať si jde. Píča, se mnou furt nebude dělat. A co s tebou furt dělám, ty vole, a sklidni se, jak se se mnou bavíš, ty vogo. Co, jsem u tebe nějaký koště? Jo. Tak co ti je? Co mi je? Tak přijdeš a takhle, co to je? Ne, co to je? Babi, koukej. Babi. Co se ti nelíbí, co? Co se mi nelíbí, ne, tak furt jsem tam, bude tady s tebou, nebude žít se mnou. No tam se mnou, tak jdi do piči, no tak otáž, děti se mnou, Máňa, no jdi, jdi, tak jdi si. A proč bys mi tady nebudla, tady mám děti? No tak se sklidně a buď klidnul, ani si a buď normální. No ale ona tady bude, a není ven nebude. A co jako, že tady, a co já jsem? Já jsem vlastně nebo co? A co já jsem jejich pes hlídací? Ne, budeš tady ty hlídáš, ty jsi moje máma, bude poslouchat tebe. Když nechce poslouchat mě, bude tady s tebou, ty budeš hlídat. Nikam na krok nebude chodit ven. Ty se nebude. Dej spát děti, jdeme si ven. Jo. Kam si ty jdeš si ven? Kam si jde ven? Do restaurace si půjdeme, na koktejl. Jaký restaurace? Ty budeš poručit, ty nám budeš poručit. Tak ještě sní, ty ani nevíš, jaká je drzá nic a ty ještě řekneš. A jdi tam do restaurace. A já můžu být taková, já ta půjdu tady byla drzá. Jaký důvod? Ještě ty si s ní ani nevíš a sní si ty? Co nevím zas? Mám ji vyhodit ven? A budu tady já? A tady jsou moje dvě malinký dětičky. Dětičky? Ne, nikam dětičky nepůjdou. Mně to je jedno, ať tady je s tebou. Ježiš, a kvůli čemu děláš takový cirkus? Kvůli čemu? Kvůli čemu, ne kvůli čemu? Já kvůli blbosti, nebo to je idiot. Jdu se koupat jak pí kokot, já kokot. A co, že se nech koupat, tak co? Jo, ručník mi nepošle nic, řeknu jde mi ručník. A co máš ruce? A proč si ty nevmeš se? A to mi řekni, prostě si nevmeš ten ručník, tak já bych živo nedělal kolem děti, tak co ti je? Když jednou řeknu, že jdu nahoru a mě připraví ručník, je to moje žena, bude mi bude nemusí poslouchat. A když má zrovna práci s dětskama, tak co? A jak ty můžu vědět, že měla děti? A co se s ním hledat? Pozor, ho tak tam je. Vůbec jim o tom nemluvte, sedte na něho. Vůbec jim nemluvte. Když jednou když jí řeknu, podáš mi ručník, tam jeho připrav, jdu se vysprchovat, tak tam bude ten ručník. O čem je moje žena? Dobrý. No o čeho jsi? Dobrý, tak ničeho, rádi se stávají. Ne. A sek a buď ticho, najes se a drž hubu. Drž hubu, posereme se k tomu, že ty čekáš na ručník. Posereme se k tomu, už nikdo v životě jiný. Buď ticho, proč poslouchat, tak já řeknu. Ty drž hubu. Chceš být se mnou? Nechci být s tebou. Sebe se ani pochrnele. Tam si těma do auta. Já tady máš ručník. Tak se srč, ať jsi vyvážel. Potřebuju ručník, jo. Tady bude s tebou bydlet, na ke mně už nejde domů tam. Dobrý, no takhle tady se mnou bydlet, no. Dobrý, no. Dobrý. Hele, vem si tady svoji ženu za ruku.
A běžte si domů! A běžte si domů! Co jako ne, tady budeš to, já s ní doma nebudu. No tak jdi, no, tak posedeme se, no. Posedeme se, že se urazil, kvůli už jsi čekal 5 minut na ručník. No bože můj. Sranda, čaje. Mám. No. Sranda, my jsme přišli sem jenom spát, udělat ti radost. Jaj, tak taky si na sebe neděláte srandy?